takže zdarec lidi, tady je Barnaby TV a já si tam další video. Dnes je to video s názvem Vlog number 3. My to točím asi po třetí, jedno se mi vyběhly baterie, pak mi zase vyruší maminka, takže průsery. A v tomto videu je pár věcí, které bych... věc, kterou bych vám chtěl říct. Na Facebooku jste se mě ptali, jestli natáčím, jestli to mám připravený, nebo jestli natáčím improvizovaně, takže natáčím improvizovaně, ale třeba ten bandicam natáčím normálně, jako připraveně a víte, co je tohle? Kamera. A víte, čím je blbá? Že natáčím na tyhle blbý kamery. Mám tam natočených asi 10 vlogů už. Jenomže já nevím, jak to mám přesunout do počítače. Takže kdyby někdo viděl, napište mi do komentářů a určitě se ozvěte. Jinak další věc je ta, že už jsou na videích nové miniatury, takže už jste to mohli vidět. Když tak se podívejte, všechny videa máte fotky a toto je vlastně třetí video už denních vlogů, takže super. Ano, řekl jsem denních vlogů, nezabijte mě za to. No hate, please, no hate. A to bylo asi všechno dneska. Mějte se a... počkat. Dál. Ještě jedna věc. Na Facebooku mám fanpage. Napište na Facebooku do vyhledávání, napište Barnaby TV. Je to Babič, což jsem já. Na YouTube, kdo ještě nemá odběr, tak subík, když tak like. A pokud se ti video líbilo, dej teda like nebo subscribe. Pokud se ti video nezbylo, dej dislike. A napiš do komentářů, co bych mohl zlepšit. A mluvím trošku víc nahlas, protože jeden z vás mi napsal, jmenuje Vašek Novák, mi napsal, ať mluvím víc nahlas. Tak jo, Vašku, teď jsem mluvil víc nahlas a to by bylo asi pro vše. Takže čus.